Sotterio. Se vi dělám, tam jedeme. Pokračím potom Alvereto, ale na jich asi malá gorí Arda. Takže už jsme tam v údolém údolí, v rodném údolí Adige. Exkurs do pozdního středověku, než přijdeme do Trenta. Trento, jak víte, tady český Trident je prostule tridentským koncilem, tak jestli něco řekneme o tomto velice slavném koncilu. Na to české Trident, že tak vám samozřejmě může vystat nejenom město, ale třeba také letouny, že také jsou letouny Tridenty, anebo jsou také rakety, že nějaké ty balistické střely Trident, takže to všechno souvisí vlastně s tím římským názvem, my se naše češtiny. Ještě na ty jednotné církve, která samozřejmě se
se vždycky vypořádala určitým způsobem s těmi odchylkami a nevizemi, tak vedle k velkém rozštěpení a k velkým válkám, že vzpomeňte tedy dějina protestantské války a tak dále. No a nakonec bylo nutné nějak vyřešit po té, co proběhl ten mocenský boj, že po těch protestantských válkách vyřešit také tady vliv protestantismu v církvi. A tím se právě zabýval Tridentský koncil, který svolal papež Pavel III. V roce 1545 se do italského Tridentu v latinsky, že tedy do Trenta. Šlo o 19. ekumenický koncil, který víte v řadě, že koncil už poměrně vysoké číslo, ale zase zlomový, který trval poměrně velice dlouhou dobu. Dá se říct, že skoro si nezadal s tím třeba kostnickým, že měl výstav. Takže základem bylo sformulování, já vám tady potom přečtu ty závěry, že ty kanony a dekrety, což to tady je dost náročné, měl tak pod přehled, ale bychom tak zhrnuli základem, který bylo vytvoření tzv. Tridentské mše, která dá se říct přetrvala až do 60. let, až do toho obrovského potom vpádu po Lateránském koncilu, že kdy už vlastně v tom 20. století byla tam mše v dnešní podobu, to má čelem klidu a tak dále a to všechno, ale do té doby vlastně se stále, a také dnes se občas praktikuje ta tridentská mše v tom pojetí stále Tridentského koncilu, takže až vlastně do toho Vatikánského koncilu. No, takže ty cíle koncilu, to ze mnou tady byly dva a vydáno potom bylo celkem, nevím kolik těch kanónů a dekretů, a poměrně velké množství. No.
dále ve směru Bolzano. Révové plantáže střídají jablkové plantáže.